Moravská, Lužická, Kladská. To jsou ulice, jejichž chodníky jsou ve špatném stavu a zaslouží si rekonstrukci. Městská část Praha 2 již dlouhodobě plánuje rozsáhlé opravy chodníků. Rozhodnutí vychází z dlouhodobého chodníkového programu, který byl obnoven v roce 2014 ve spolupráci s Technickou správou komunikací a magistrátem hlavního města Prahy. Zastupitelstvo rozhodlo uvolňovat zhruba 10 milionů ročně z našeho rozpočtu. My jsme si nechali vypracovat studii stavu chodníků na celém území městské části Praha 2 a je to tam oznámkované od jedničky do pětky, kde pětka jsou stavy nejhorší, jednička jsou v podstatě nové a na základě této studie určujeme, které chodníky se budou opravovat. Seznam ulic je vytvořený na základě výběru jak městské části, tak naší oblastní správy a vybírají se ulice, které jsou možné opravovat v rámci koordinace zejména s PVS-kou nebo s dopravním podnikem. Já si myslím, že chodníky vystály o opravu, jsou docela špatně spravované, několikrát už, ale chtělo by to udělat všechno najednou. Rekonstrukce chodníků je dobrá, ale když se sem dají dlažice, tak to v zimě klouže. Já myslím, že jsou dost dobrý. Když budou ještě lepší, tak budeme rádi. 10 milionů z rozpočtu připadne zhruba na 2500 čtverečních metrů dlažby. Vzhled opravovaných chodníků by se měl sjednotit. Použita by měla být řezaná dlažba. Příkladem je čerstvě opravená Římská ulice. Ten stav, který vidíme teďka, je finální stav oprav. Snažíme se, aby ty chodníky měly nějakou trvanlivost a nekopaly se hnedka příští rok. Nejenom ulici Moravskou, Kladskou nebo Lužickou čeká nová podoba chodníků. Letos by se také měla projektovat ulice Londýnská v úseku Jugoslávské Anglická a následný rok by se měla opravovat. Ostatní chodníky čekají opravy v průběhu dalších let. Jana Šilerová, Televize Praha.